Ty vole. Dělej. Nejdu, vole. Tak mi jdem napřed. Ne. Tyž, jak to se rozsvíká. Hej, netoč to. Dělej. Ty vole, už mám maňka bejdu. Ty jsi měl rozhodnout už dřív. Jak baletka. Ty jo, jaký kousky, ty jo. To už přeběhni. Já teď žuchnu. Už se vypadá. Já už dál nejdu. No tak mi jdem. No, tak to nejtěžší máš za sebou. Ty vole. Já na to jsem. Jak se to ospat? Ty vole. To byl prdel, ty jo. No. Jdeme.